Čau, já vás tady zdravím a vítám vás u vaření s Marťou. Číslo 2. Two. A dneska si uvaříme čínské nudle. Vidíte, tady dvě částičky složíme v krásný dobrý pokrm. Dobré, máme na to misku, aby nám to neunikalo nikam. Takže... Utrhnem a tam už mi do zračky z toho vytáhnou. Mě špatně. Mě je zle. Grcka to pítle. Tak, stupňujeme to. Vysvětlíme toho. Tak, teď tomu přidáme tuto kravinku. Tu kravinku, dostaneme to k tomu. Mám knor, knorku. Dobré, takže. Vidíte, tak to utají. Tak tady to krásně vše trochu obsah pitlíku. Dobré, to vyhodíme, mám to tu špinavé ruce. To vyhodíme. Teď, podle návodu, teď důkladně zamíchejte a nechte odstát. A přidejte vodu. Ano. Dobře, takže uvaříme si vodu a pustíme se na to. Tak. Hotovo. Dobře, teď se nám voda vaří, takže chvíli to tady vám to ukážu. Vidíte, je to tam hnus. Dobře, takže to máme. Ty tady budu. Můžu trsat, nebudu tady trsat, nebojte. Počkáme, než se nám to uvaří. Jo. To jak dlouho trvá, že, lidičky? Ano, to už je tak, že je to voda. Vrážím se zpět. Tuhle misku, to máme naplněnou krásně, vidíte, musela, kde máme vody, dáme misky, chleba jsme tady si dáme, vidíte, je slunečku celý chleb, toho Albertu, dobré. Je to hotovo. Dobře, takže tohle bychom měli.
čekat a ty ještě nedotrhl polívky, je to speciálně, takže to dát tam kečup. Je na to chutné jako velká sračka. A potom to chutná prostě hnusně lepší, potom navíc bude i červenější. Přidáme ho dost. No, si to strčíme pryč. Takže teď, co uděláme? Takže vezmeme lžíce, vezmeme lžíce a krásně to tam zamícháme důkladně, jak to je napsané na tom papíře. Dobře, zamícháme, krásně ponoříme. To nějak dlouho bude trvat. Dobré, takže tohle by stačilo pro tento, pro toto vaření s Marťou by to asi už stačilo. Takže už to potom jenom necháte vyležet 3 až 15 minut a teda, jo, 3 až 15 minut to potom necháte a můžete jíst. Takže čau! Dává. No a ještě něco. Dá se to koupit.